Dobrý den, já se jmenuji Kristýna, my se teď nacházíme v chemické laboratoři a provedeme si spolu sérii pokusů. Uvidíte, že to bude velká sranda, uvidíme spoustu zajímavých věcí. Například si budeme hrát s tekutým dusíkem, koukneme se, jestli můžou věci svítit a provedeme další sérii takových ukázek a uvidíme, co z toho vznikne.